Krásná pára od úst, to znamená, že máme zimu. Já vám přeji krásné, dobré ráno. Já nevím, kde mám teď vůbec začít, protože se mi nedaří dnešní ráno fotit. Já, když jsem sem přijel, chtěl jsem si dát foťák na stativ. Možná jste si někteří všimli, neměl jsem svůj digitál, neměl jsem svoje 6Dčko, vzal jsem si analog. Vzal jsem si ho po dlouhý době, říkal jsem si, že by bylo zase dobrý si jít s ním zafotit. Jenomže čeho jsem si včera večer nevšiml, když jsem ho dával do batěhu, já jsem si nevzal destičku, kterou vlastně ze spoda si připevňuju na foťák a můžu si ho zacvaknout do stativu. Já jsem ji totiž měl v Lake District a namontoval jsem si ji na objímku, abych mohl používat 72 a prostě jsem si ji nepřemontoval zpátky. Což by ještě nebyl tak velký problém, protože dá se sundat hlava a dá se to našroubovat přímo na stativ a ten foťák nebo to sklo. A pomocí noh by se to dalo nějakým způsobem ještě zachránit, prostě nepoužívat hlavu, ale nohy. No jo, jenomže mě se nepřevíjí film. Já jsem si ho včera úplně v klidu zandal do foťáku. A všechno jsem si vyzkoušel, fungovalo tak, jak má, teďko sem přijdu a on se teda převíjí, ale nemění se mi ty čísla. Možná to funguje, nevím, možná jsem tam něco vyfotil, nicméně já si myslím, že to dneska na analog asi už zabalím, protože opravdu tady ty překážky jsou moc velký na mě. Nicméně já bych tady tu epizodu mohl samozřejmě hodit do koše, někdy nevydat, ale já vám na druhou stranu vám chci ukázat, i když se mi nedaří, prostě taková je fotografie. Tak nicméně, já jsem tady na krásném místě, já jsem kousek od baráků u jednoho kanálu a já jsem doufal, že tady bude ranní nějaká mlha nebo aspoň opar. Nic takového momentálně není. Se zdá, že trošku prší, což nechápu, protože jsou -4. Nevím. To možná trošku ze sněhem. Víte, no tak teď to bude zajímavý. Se nám trošku víc rozprchává. No nicméně, víte tu scénu, kterou mám za sebou. To je nádhera. A co já budu muset udělat, já si to vyfotím tady na moji vlogovou kameru, na moje kitový skla a uvidíme, co z toho bude. Mi držte palce a já to nebudu moc nějakým způsobem filmovat, tak já vám teď ukážu nějakou fotku, kterou jsem tady teď vymyslel.
vysvětlit, jak může pršet takovýmhle způsobem, když je pod nulou docela dost, no 3 stupně. Nic, já tady nemám vůbec žádnou nepromokavou bundu, protože tohle to jsem vůbec nečekal. Tak jak vidíte, dnešní ráno si za rámeček nedám. Opravdu se nedaří, já doufám, že se vám aspoň nějaká fotka líbila, co jsem tady vymyslel. Já to tady nebudu natahovat, protože já si myslím, že tady bude docela slušný náledí za chvilku a já bydlím na kopci. Zimáky, to je tady sprostý slovo. Samozřejmě nemám. No. Ne, každý den je posvícení, ne, každý den se daří. Já nevím, já jsem to ještě nevzdal a já jsem se šel podívat trošku někam jinam a cestou domů jsem si tady všimnul tohle z toho nádherného stromu. Já jsem tady vešel na pole, naštěstí tady nejsou žádný krávy a momentálně mi tam vychází sluníčko a úplně úžasně mi to nasvěcuje tady ten strom, který má pořád podzimní barvy. Ono už je dneska 10. prosince teda. Ale i tak, ještě tady pořád jsou ty pozdní oranžové barvy a hlavně tam jsou ty lísky na těch stromech. Já jsem se k tomu přiblížil, začal jsem si tady štelovat foťák, udělal jsem si fotku na vlogovou kameru a chtěl jsem vám vysvětlit a hlavně požádat vás o radu, co dělám zase špatně, že se mi, nebo on se mi převí film, ale prostě mi tam nenaskakují ty čísla. V tu chvíli, kdy jsem to začal filmovat, tak se mi to začalo to počítadlo hejbat, tak já nevím. Já jsem si tady opět proto udělal krásnou kompozici, uhodil jsem si tam sklo, co to je, 50, samozřejmě ve středoformátu a pokouším se to teďko zachytit. Co se mi tam taky hodně líbí, je ta rosa, nebo ta námraza, chci říct, na té trávě, prostě ten kontrast je tam opravdu úžasný. A ono se to možná nezdá, ale je tam dost i detailů v těch mracích, ono je to pořád zatažený, opravdu úžasný ráno. Tak já nevím, možná z toho něco bude, možná ne, já samozřejmě budu muset dofotit ten film nějakým způsobem, nevím kdy, ale že ho dofotím, tak samozřejmě ho vyvolám a vy tu fotku uvidíte. Já nevím, co k tomu víc říct. Tak jo, já to vezmu ještě jednou. Pro jistotu, mám tam nádherný světlo, fotím jednu třicetinu vteřiny a uvidím. Jakož světlo začalo být tvrdé a strom se měl už vyfocený, začal jsem koukat po nějakém detailu na zemi, konkrétně osamoceném lístečku. Nechtěl jsem samozřejmě nic aranžovat, abych nezničil scénu, tak mi chvíli trvalo, než jsem takový lístek našel. Thank you.
bez stativové hlavy, to byl ale oříšek. Při pohledu na mě, jak se pokouším zachytit detail v přírodě, netušící, že už mi došel film, se s vámi pro dnešek rozloučím. Opět vám poděkuji, že jste si našli čas a dokoukali to až sem. A zase někdy, ahoj!